Čau, zdravás krečce z YouTube channelu Porfan, a s ním je tady další díl ze hry Skyrim Anniversary Editions z Hardcore modu. Takže minule jsme se dostali přes krysí díru sem do těchto sklepení z krysí díry. On má tři louče, proč má tři louče? No, nevadí. A samozřejmě tady se nám stalo, že za první mě moje sestra odhlásila ze Steamu a za druhý na nás vybyli tady Talmorové, který už samozřejmě pátrají po Esbernovi, že já si tady od nich seberu nějaký tyhle ty věci dražší a jdeme za chudáčkem Esbernem. Aha. Dobrý, tenhle ten byl mnohem jednodušejší jako vyřešený, než jsem očekával. On se zabije prostě na pasti, která tady byla připravena pro mě, ale aspoň vidíte, že ty pasti reagují na všechny a ne jenom na mě. Což je super, protože s nima samozřejmě je můžete nějakým způsobem s nima obejít nebo nabejtit je do nějaký pasti a prostě využít ty její blbosti a ty vaší chytrosti. No každopádně, teďko se musíme dostat tutaj. Tady využijeme tohle, jestli to k něčemu pomůže, ale třeba i jo. Snad tam něco bylo. Každopádně teďko se musíme, oj, tady sebereme železný ingoty, proužek, kladívko nepotřebujeme, další kladívko taky nepotřebujeme. Půjdeme dále. A nádhera. Se ta značka. Je to prostě divné. Tu značku upřímně nechápu. Jestli někdo víte, co ta značka je, tak prostě mi to napište, protože já jsem se potom úplně ještě jako nepídil, že bych si to sám zjišťoval. A možná už jsem to jako někdy zjistil, ale ono pak jako Skyrim už je takovou dobu prostě vydaný, že absolutně si nespomínám, zda bych jako něco takového řešil. Tak jsou tady nějaké truhličky, takže taky otevřeme, budeme očekávat, že tam bude hromada, ale hromada zlata, který budeme moct využít a utratit pro naše radovánky s kolčavákama třeba. Tak, tahle ta byla odemčena, skvěle, a jdeme dále. Tak, co pak to tady budeme mít dále? No, tady jsme asi byli, jasně, to je tady nahoře. Tady jsme hodili tu zapálenou. To nebylo tady? Tady byla ta zapálená zničená lampa. Tak, nory krysí díry. Let's go. Jdeme dál. Nezastavujeme, máme zpoždění. Tak, nory krysí díry. Já bych si mohl ještě zjistit, že se tady samozřejmě sebral nějaký za prvý ten cizinec, náčelník. Já jsem tam viděl přece nějaký ten deník. A pak ještě poznámka od ducha nebo něco takového. Jenomže samozřejmě už tady mám celkem těch poznámek dost. Znovu zpověď. Času, ale než mě obejme zimní noc, rád bych se ti svěřil s velkým zármutím, který tíží mé srdce už mnoho let. Kdysi dávno jsme byli s mým bratry pověření, abychom vypátrali a polapili temného a mocného odpadlického kapitána. Muže, který byl kdysi hrdým vojákem, ale který se nechal zkazit mocným artefaktem a uchýlil se k velkým temným činům. Svůj úkol jsme splnili, ale jen za cenu velkých ztrát, protože jen mně se podařilo střetnutí přežít. Během mnoha let, které následovala po tomto podniku, jsem však často přemýšlel, zda náš čin, když jsme ho chytili do pasti, nebyl stejně zlý. Naším společným kouzlem jsme ho totiž odsoudili k věčnému utrpení, neboť jsme ho pověřili opatrovnictvím artefaktu, který ho
dohnal k šílenství. Mocné zbraně, které se nyní navzdory své touze po ní nedokáže do konce života dotknout. Je to krutý osud pro kdysi velkého muže, neboť právě takovým byl, dokud ho žal a hněv nepřivedli k naprosté zkaženosti a zlobě. Ten příběh je v skutku smutný, ale teď po těch mnoha letech mé srdce vidí pravdu a já bych chtěl napravit to, co se stalo, a osvobodit ho od jeho utrpení. Ale bohužel je příliš pozdě na to, abych se takového úkolu pustil. Proto prosím, abys tento úkol místo mě splnil ty, můj synu. Prosím tě, aby splnil poslední otcovo přání, vyhledal ho a osvobodil tvůj otec Selonus. Selonova zpověď. Dobře. Saronovin, to je to, se nás dalo květ přírody, svarik, jasně, veřejné oznámení, vybledlý deník, to známe, počkej to. Další sen o vybuchující rudé hoře, lidé utíkají a z nebe padají hořící kusy skály, velké jako doly. To úplně si nejsem jistý teďko. Tady je poznámka. Dobrý. Takže tam bylo jenom tamto. Moment. Tohle to otevřem. A někdo mě slyší. Vědro, nůž, kniha, kalmár, kámen. Ne. Co ona tam vlastně dělá, tato čupčina? Celkem zajímavé. Tak klepeme, klepy, otevři. Ahoj. Běž pryč. Spare me, please. Ušetři mě, prosím. Kam utíkáš? Můžeš ti vykráska psů, ty asi nic nemáš, viď? Hej, co ty seš zač? Come here. Tak jo, já za tebou půjdu. To není problém. Čepr, boty, to si vezmu, to se mi líbí, tohle to. Koňské maso necháme být. Proč ty jako utíkáš, kam chceš jako utíkat? Hele, je mi to líto, ale musím to udělat. Kdyby se jenom trápila. Pálená kniha, vědro, tohle ty to měla normálně u sebe, co jsi dělala za rituál, sakra. Běž pryč. Esber neotevře dveře, že se přijel. Nikdo takový to není. I don't know what you're talking about. Ne, pořádku, posílá mě Delfina. Delfín? How do you... So you finally found her. And she led you to me. And here I am, caught like a rat in a trap. Ale houby. What's that you said? Dragonborn? Máte naději, neboj. Really, já jsem vaše naděje. You'd better come inside. Quickly now. Dalmor agents have been seen in the Ratway. To bylo jednoduché, teda, říct, že jsem drakorozený. This will just take a moment. Tak jako... Poprostě zaradím, a co jako? Always... There we go. Only a couple more. No, máš tam pár zámečků. A teď mi řekni, jako jestli by ty zámečky jako fakt něco udělaly. Hele. Tady dám na stranu tuhle tu paní. There we are. Come in. Make yourself at home. No, máš tam pár jako věcí. Nemůžu. Ty, drakorozum, myslíš to vážně? Když ti řeknu, že ne, tak tě zabiju a jako co uděláš? There is hope, after all. For so long, all I could do was watch our doom approach, helplessly. Nebo, Esberne. Dragons, pah! They can be killed. The Blades killed many in their early days as dragon slayers.
No, the dragons are merely the final portent of the end of days. Haven't you figured it out yet? What more needs to happen before you all wake up and see what's going on? Alduin has returned, just like the prophecy said. Alduin's the dragon from the dawn of time, who devours the souls of the dead. No one can escape his hunger, here or in the afterlife. Alduin will devour all things, and the world will end. Nothing can stop him. Yes, yes. You see, you know, but you refuse to understand. You're right, I forget myself. I've lived without hope for so long. The prophecies are clear. Only the Dragonborn can stop Alduin. We must go quickly now. Take me to Delphine. We have much to discuss. No, vidíš, to bylo jednoduché. I must gather a few things. Spal si to, víš, jo? I'll need... No useless trash. Where'd I put my annotated annual? Převlíkneš se, nebo co budeš dělat? One more. Ale, tohle nebudeš už potřebovat. Moje boty, hlavně si je neber, prosím tě, jo? No je tady. Stopáče, plý, dračí zlom. Let's be off. Už máš všechno? Opravdu máš všechno? Já se tady ještě porozhlídnu, jo? Jako třeba... Co? Ne. Už máš všechno, jo? OK. Tak počkej, kouká. Já ještě furt koukám, jo? Třeba tady nápoj pro mě, lektvar ničení, to jsou takový sem... Křídlo modré motýla, vidíš to, jo? To jsou takový zajímavý věci, které jako mně se hodí. Pokrylá kůže kolčaváka, to mě úplně netrápí, netankuje. Dobré, hele, dobré. To je asi všechno a teď už můžeme jít. To je čí. No. Pan morský kouzelník. To bolelo. Zvrni si v cajku. Jseš celý? To ten byl jako fakt drsnej. Yes? What is it? It was a cold day. The end of Frostfall is near. We heard the news at Cloud Ruler by courier. 30th of Frostfall, 171. The Thalmor ambassador delivered his ultimatum. Dobře, OK. I knew that day. Tady se bereme tady od toho pána ty věci, který mě se snažil zabít, a jdeme dál. Tady se nebudeme zdržovat. 13 minut, máme 2 minuty na to, abychom se dostali nahoru, takže let's go! Co? Šup! Moment. Musíme dostat nahoru, což je... Kudy? To může být správně. Tudy. Ale tohle, to jsem se předtím nevšiml. 57 zlata jsem tady mohl nechat. Děláte prču, ne? Tak. Esberne, měl by si běžet za mnou. Doufám, že běžíš. Vypadá to, že ano. Tak, tady každou chvíli narazíme na někoho, kdo mě bude chtít zabít určitě. Jak jinak? Jestliže ne, tak to bude velice zajímavé. Ale vadit mi to asi nebude. Hej, kde je ta, co jsem jí postřelil? To jako tamhle umřela někdo? Nebo kde umřela? Tak asi nic, no. Ještě
se tady vyhápečkujem. Takže ty potíže nebo budeš mít potíže. Hele kámo, já si myslím, že nevíš vůbec, s kým mluvíš. Ty potíže by si mohl mít za chvilku ty. Takovýhle keci ty vole, to úplně miluju. Jenom procházím, prostě se frajer do mě hned opře, ne? Viděli jste to? Slyšeli jste to? Moje... Abych mu nepředvedl svůj tůl, nebo svoji zvířecí podobu. Hala. Jak svra... To... Proč? Počkej. To je tady s náma, jo? Tak já jsem jí předtím zabil tohohletou Atronacha, aniž bych jako to... Šavarenin lísteček. Tak jdeme to rovnou pročíst. Šavarenin lísteček. Šavarenin. Teď to tady není. Tady, lísteček. Dobrý. Mám dobrý důvod věřit, že se cíl v nejbližších pár dnech objeví v Riftenu. Doporučuji. Nenápadnost, ale tvou největší prioritou bude likvidace cíle. Na obvyklá omezení týkající se prozrazení nemusíš brát ohledy. Podle to potřeba přidělíme ti bez jakékoliv přidělíme ti bez jakéhokoliv postihu mimo Skyrim. Nesklamně. Nic tam dál není. OK. Je to smutné. Dostal asi po trošce. Usmažil jsem si tě jak... Nevím co. Tak. Rychle ven. A teďko teda půjdem za delfínou, jo? Říkám to správně. Uni. No pojď. Na co čekáš? Desud, zelí, sněhovka. To je tohle. Dům, Romly. To. Redhover. Takže ona bydlí takhle. No tak tam by úplně bydlet nechtěla. Musí být zima od té vody. To chceš zůstat naživu? Kdo komu to říkal? Tady jsou nějaký jako nadřený ty lidi, ty jo. Tak se prostě otočívat s... Ježišimaria. Kamarádi, byste se měli jako... Ty tady jste největší zloději, hajzlové. Já to vím, všechno to vím. Tak, máme 17 minut, krásný čas na ukončení tohoto dílu, takže... Máme tady dalšího draka, opět. Ještě možná zrekvíme toho dráčka a tamhle. Jo, a to je tenhle ten. Ujujujujuj. Tak pojď kam. Pojď. 102? 102. Tak dělej. Tady lítáš jako nad tím Skyrimem, ty vado, jak kdyby se ti... Ale mně to je jedno. Já jako sednu na koně a jedu pryč. Kam letíš? Letí pryč normálně, hajzl. Dostal strach? Ale klid, kluci. Nic se nestalo. Need a ride? Hej ty. Where do you want to go? Chci někam. Chci na dvě místa. Nejdřív bych chtěl. Nejdřív bych chtěl asi do samoty. Tam bych chtěl vyzvednout tu poznámku. A potom bych chtěl hned, anebo ne, půjdeme napřed do bílého průsmyku. Odjedeme. A tak nějak to uděláme. Takže my se teďko skočíme tady na povoz. Odvedeme se do bílého průsmyku. Odvedeme Esberna za Delfínou. A potom pojedeme do samoty zajistit tu poznámku za tím sudem. To si myslím, že ideál. Každopádně, je čas na to, aby jsme to zase opětovně tady na tom místě ukončili. Já doufám, že se vám díl líbil, pokud ano, nezapomeňte ho odhodnout lajkem. Pokud máte nějaké dotazy, nezapomeňte do komentářů
Pokud ještě nemáte odběr, nezapomeňte si ho nakliknout, aby vám neutekl další díl, který budeme průběžně vydávat. Takže zatím, čau čau.